Darko lidi, tady Aringon.cz z Gamecraft Production, jsem tady z Playardogen.cz. Čau čau. A jenom takový malý vstup ze serveru, že tadyhle něco připravujeme a najednou tadyhle ten Playardogus si všimne zombika ve zlatém brnění. Viděli jste někdy zombika ve zlatém brnění? A mně se to ukrutně laguje. No mě taky teďka no. Nevím, jestli je to chyba serveru, já za chybu mrtvý, já mám u sebe celkem dobrý věc, jestli mi vydá. Jo, už se mi to odlaglo. Zabít, umři. Ty prdele, ještě to brnění spadne. Nějak nezničitelný. No maso, no, to je teda čtyři zombie, kde máme tvým brnění. A nic nespadlo? Ne, je to jenom maso. Jak tohle jsou přípravy na takovou vychytávku, pak kterou uděláme. A tadyhle ty cedulky si vůbec nevšímejte. Jenom si můžou všímat jenom ti, co tady hrajou. Tu věc cenzuruj. Co? Tu věc cenzuruj tu. No já, to je jako i myhnutý, takže to je stejně jedno. Ale jestli chceš, můžeme něco na spoilerovat. Já nevím, jak chceš, tak něco spoileruj. Tady ten Šulin něco našel. A chci se s tím podělit se všema. Takže v nejbližší době, no ve čtvrtek nebo v pátek to asi natočíme. Možná, asi v pátek, možná, to je i Arsenal X. No jasný. Takže pátek možná o víkendu pátek to čekejte. Jsou možná. Takže o víkendu čekejte videjko, které bude z tohoto serveru. A v překladu tenhle Šulin nám něco ukáže a s něčím si budeme hrát a někdo mě střílí zezadu, pomoc. Mrdnu po tobě kamenem, vole. Ne, on si ten barák nezničil, tyhle. On rá? No. Co tam na speedu? Hej, tak potom hodíme TNTčko, ne? Jelikož u sebe žádný TNTčko nemám, tak bych to radši rozhrbal ručně, tyhle. Škoda toho stonu. Nemáš skill touch? Nemám. Ani nemám sekeru, jo. Já jdu home. Tak stup, možná to na chvilku prodloužíme podle toho, jestli Dogus bude chtít. Jo, klidně. Ale ty lagy to je to jsou naši takový hrátky teď to po škole. No jasně. Ale krafťák to chci. Si udělám ale sekeru. Restu lampa. A zadarmiko. Proč ne? No neber to. Co? Proč ne, že? Přesně, je to opuštěný. Stejně se už odstěhoval a stejně o tom neví. Já mu toto výkryfu. Počkej na mě, ty vole, já chci to dřevo. Jsem líný to těžit. Proč já mám jenom home, já jsem debil. Já mu kajdu trnout celý zdi. Jinak tadyhle toho Šulina štvaly cedulky. Jenže jsme se na tom spavnu, jenže jsme se zrušili OPčkem. Takže můžete si to domyslet. Pro ty z vás, který trochu umí se serverem, tak ví, že když to bylo na spavnu, tak se tam nedají ničit bloky, no. Takže už to všechno to pořešil, no. Ne, teďka grifu, neruš mě. Ne, já teďka rozebírám kamarádovi bývalý dům. Au, co to je? Přestal, what? Au. Sper, ty vole, jo. Dobře, já. Kde tě zabil? Nic, prostě mě se to laglo, nejdu jsem byl v nějaký duzně. Já jo. Tam jdu, ty vole, ale to mě sere, já měl u sebe železný brnění a on je zabije. Au, co to? To jsou lagy. Proč? Ale to je na tím serverem. A ty máš taky lagy? Jo. Dřív jsem jezdil na 50 FP, teďka jezdím sotva na 30. Ale já nemyslím jako tyhle lagy, ale já zničím blok a objeví se mi za chvilku. Jo, to taky. Ale, no potom se tě zeptám, potom to pořeším, až vy tak doděláš vstup. Mě napadla taková jedna věc. Uvědej. Nevím, jestli by to šlo, ale truhla. Jo, on tam nechává úplně všechno, ty jo. Fuj, spajte, ten jeden mlaská. Má zabojem.
Meč do ruky. Rychle rozkladu. Držím, teď se mi to nějak bugne a ztratím většinu svých HPček. Už to vidím. Au, au. Tak už mám polovinu HPček, super. A já jsem si dělal brnění na tu akcičku a teď ho mám už zničený. Já půjdu asi v dia kompletku. Kompletu. A ty ji nemáš snad? No já mám celé, ale jako možná do ničinu do té doby, protože já jsem strašně kamikaze. No, povídej. Je krásný Arrow Home. Až na to. Jestli chceš něco ukázat divákům, co jsi to udělal za... Asi. Nejspíš ne. Tak já teda aspoň jo. Takže jsem udělal podlahu, i nahoře. Jak jsem se nudil, tak jsem měl podlahu. Hezky, já jsem mu vytěšil strop a zdi a už mám stack a čtvrt netherbricků. A právě jste viděli zasouvající se dveře ze stonem. Ten ještě pořeším. A tam bude sklad, protože když jsem udělal tady, tak... Víš, co se stalo do busy? Nevím. Fakt to nevíš. Jo, prokopal jsi se. Když jsem kopal tady, tak jsem ukážu, kde jsem se prokopal. Tak jsem nějakou záhadou se prokopal někde tady. Takže celkem fajn. Jo, tady jsem prostě tohle jel. A jo, tadyhle. Tak tady jsem se prokopal. Já tady mám ještě čestu. Au, co to je? Connection? What? Já taky. Spadnul nám server. Spadl si server. Spadl server, no, takže mistra Slomo učíme a uvidíme se u dalších Minecraftových či jiných hrách. Videí. Takže jo, ode mě je to zatím zdar. Čau.